Tak, dobrý den, dnešní video bude brokolicová polévka, jednoduchý recept. Mám tady brokolici, takže si ji takhle okrojím. Tohle to ošklivý takhle dám pryč, s tím se jaksi nedá nic dělat. Tady to okoralí taky, to se nehodí. No a teď to takhle rozdělím na ty růžičky, tady už mám připravený kastrol, nebo spíš teda hrnec. Takhle to tam dám. Hop, hop, šup. Samozřejmě tenhle košťál tam dám taky. Ještě kousek tady toho okoralýho dám pryč a to tam taky dám. Teď to opláchnu. Tak naleju tam asi takhle vody, to vidět. Jo, a nemusí to být potopený, protože abychom ten vývar potom z té brokolice mohli všechem použít. Takže asi takhle půl lžičky sole, poklíčka, no a nechám to vařit. Tak se na to podívám, bylo to tam asi kolik, 10 minut, necelý. Ty růžičky už jsou, takže si je takhle vyndám. Tyhle ty košťály, ty ještě nejsou, ty tam ještě nechám. Tak tohle tam takhle vrátím, ať se to ještě chvíli vaří, no a tohle jenom tak lehce spláchnu studenou vodou. Jo, a dobrý. Tak, a nechám to okapat. Počkáme, až se dovaří ty košťály. Jo, tak teď už jsou ty košťály, takže to vypnu. Taky to takhle trošku spláchnu. Mám to tady v té brokolici, no a tohle si dám takhle trošku stranou, to pak použiju na tu polévku a vezmu si kastrol. Tak. Dám si tam kousek másla. Zase to zapnu, jestli to půjde. Jo, jde to. Tak. No a tady mám připravenou cibulku, jak vidíte. Tak půlka cibulky. A hladká mouka, tady budu mít ten vývar. No a počkáme, až se to rozpustí. Tak. Cibulku. Opravdu jenom jak začne leholince barvit, tak ji budeme pokračovat. Tak já myslím, že takhle to stačí a budeme dělat dneska 4 porce polévky, takže 1, 2, 3, 4. Trošku tomu uberu. Takovou světlou výšku. No a myslím, že teď už to můžu takhle klidně zalejt tím vývarem. Zrovna můžu přidat trochu mléka. Nechám to zavařit. Trošku to rozmixuju ponorným mixérem a musíme to nechat vařit. Zase je to na každým, těch 20 minut je polévky minimum.
vidíte, že to je poměrně husté, takže si tam ještě přidám trochu mléka. Tak nechám to zavařit. A jak se to zavaří, tak to tady tím ponorným mixérem rozmixuju. Takže to rozmixuju. A teď to můžu trošku upecit. Mám tady muškátový květ, takže trošku provůní. Hop. No a teď už to stáhnu na tu, řekněme, pětku. No a nechám to pomalu vařit a občas to musím samozřejmě zamíchat. No a jdu si připravit brokolici. No tak nejdřív si takhle na drobné kostičky nakrájím ty košťály. Samozřejmě nesmí být dřevnatý, jo, to by nebylo dobrý, ale tyhle ty jsou krásně měkký, takže na takové drobné kostičky a pak to do té polévky dám. Říkám, nic se nevyhodí. Takže tady ty košťály mám nakrájený, no a teď si takhle nakrájím tu vařenou brokolici. Tak vidíte, takhle pomalu se mi to tady vaří a už to začnu dodělávat. Teď to ochutnám. Tím, že je to málo slaný, takže to takhle osolím. Z toho uberu. Tak to stačí. Takže nejdřív tam dám takhle ty košťály, nakrájený samozřejmě. Nechám to zavařit. No a teď tam dám ty růžičky nakrájené, ty nakrájené růžičky brokolice. Zase to nechám zabublat. No a mám tady smetanu, takže tam takhle dám smetanu. No a teď už jenom zavařit, ochutnat a budeme nadávat. Tak už se to vaří. Ještě jednou ochutnám. Nechám to být. Takhle to vypnu, takhle si to strčím takhle na kraj. No, budem nadávat. Zase jsem to lehce ocintal. Takže to odsunu a nechal jsem si tadyhle na ozdobu takhle dvě nebo tři růžičky. Takže jo, brokolicová polévka, ať vám chutná.